Tady je Rob Steckley. A dobře ví, že na něj míří kamera. Snad by měl přijet do Prahy i na finále Fed Cupu. Jeho svěřenkyně Lucie Šafářová zvládla tenhle gem na servisu opravdu obdivuhodně. Vedle Roba Steckleyho Justin Sands, manžel Bethany Matekové-Sensové, jedné z nejvýstřednějších hráčů. Zatím to nevypadá, že by Bethany Mateková-Sensová chtěla vzdát ten zápas, ale po prvním setu požádala o lékařské ošetření. Ten problém je zjevný. Celá ta diskuse se točí pochopitelně kolem toho levého kolene. Zdá se, že Američanka chce ten zápas dokončit. Dělá proto maximum, přestože je viditelně limitována. Mateková-Sensová je, kromě toho, že působí na kurtu hodně extravagantně, je také tenisovou showmankou, která hodně ráda baví lidi. A tak by určitě ráda strávila na kurtu, na turnaji mistryň ještě nějakou tu chvíli. I přestože samozřejmě v tuhle chvíli už dobře ví, že na postup do semifinále to není. Na druhou stranu, jestli z toho mají být nějaké vážnější problémy, tak je možná někdy lepší zápas vzdát a soustředit se na léčbu. V tuto chvíli ale nevíme, jakého charakteru ani jak vážné ty problémy jsou. Vidíme jen, že to zabandážování toho kolene je poměrně masivní. Vypadá to, že tohle ošetření se navíc ještě tedy týká stehenního svalu. Ve žlutozelené kšiltovce Justin Sands a za ním Rob Steckley. Ať už to dopadne na turnaji mistryň jakkoliv, je zcela jasné, že po rozhodnutí Šafářové a Matekové-Sensové o vzájemné spolupráci, které padlo letos před Australian Open, bylo jedno z nejlepších, které dívky ve svých kariérách udělaly. Hned na prvním turnaji, tedy na Australian Open, získali společně první Grand Slamový titul. V Paříži pak přišel na řadu druhý. Ve Wimbledonu se zastavili až ve čtvrtfinále a na US Open už nestartovali, protože Lucie Šafářová měla problémy s břišními svaly a pak také s bakteriální infekcí. Jinak ale kromě těch turnajů, které jsem zmiňoval, tedy 2 Grand Slamů, vyhráli Šafářová a Mateková-Sensová další 2 podniky ve Stuttgartu a v Torontu. A před startem turnaje mistryň měli v letošní sezóně fantastickou zápasovou bilanci, 28 vítězství a pouhé 3 porážky. Na turnaji mistryň přišla 1 další výhra a 1 další porážka. Zatím uvidíme, jak to bude po tomto zápase. Na Grand Slamech to pak měli dokonce 15-1. Vidíte, že ta prodleva od posledního 15 se protahuje, už je více než 5,5 minuty, ale to v případě, kdy jedna z hráček požádá o lékařské ošetření, není vůbec nic nestandardního. Navíc obvykle ta pauza po setu bývá o něco delší než při střídání stran po lichých gemech.
Srebotniková se už vydala k základní čáře, aby se udržela v provozní teplotě. Garciová zase strečuje u lavičky. A Šafářová dodává takovou tu psychickou podporu parťačce tím, že s ní zůstává na lavičce. Lucii Šafářovou čeká zítra ještě jedno vele důležité utkání. Ještě není bez šancí na postup ve dvouhře mezi nejlepší 4. Zítřejší program vysílání bude o něco dřívější, než jste byli dosud v průběhu týdne zvyklí. Budeme začínat už ve 4:30 ráno zápasem Švýcarky Martiny Hingisové a Indky Sani Mirzaové proti maďarsko-francouzské dvojici Tima Bábošová, Kristýna Mladenovičová. V 7 hodin by pak měla jít na kurt Petra Kvitová v zápase s Garbině Muguruzaovou a po skončení tohoto utkání Lucie Šafářová proti Angelik Kerberové. Tam se rozhodne o postupujících a zítřejší program uzavře po zápasu Šafářové s Kerberovou 4hra. Hlaváčkové Hradecké proti Američankám Kopsové, Jonesové a Spearsové. Po ošetření Matekové 3:0 ve druhé sadě. Vedou Karolin Garciová a Katarina Srebotníková. Je jim samozřejmě jasné, že to vedení je výrazně dáno těmi zdravotními problémy Betany Matekové Sencové a fyzioterapeutka znovu u lavičky česko-amerického páru. Mateková Sencová by v dalším gemu měla podávat. Ale to už se nestane. Dlouho to viselo ve vzduchu a je to tady. Betany Mateková Sencová a Lucie Šafářová musí skrečovat zápas proti Karolin Garciové a Katariny Srebotníkové. Mateková Sencová možná teď vysvětluje Srebotníkové, co se stalo, co je příčinou toho zranění. V každém případě 2:6 a 0:3. Takový je výsledek tohoto skrečovaného zápasu. Už dlouho je jasné, že Američanka s Češkou do semifinále 4hry nepostoupí. Museli vyhrát ve 2 setech a přitom nestratit víc než 3 gemy. Že se tohle nepodaří, jsme se dozvěděli už brzy v prvním setu. To znamená, že do semifinále z bílé skupiny postupují 2 páry, které mají bilanci 2 vítězství a 1 porážky. Z prvního místa tedy Garbině Muguruzaová a Karla Suárezová a ze druhé pozice tajvanské sestry Čchanovy. A na 3. a 4. místě páry s 1 vítězstvím a 2 porážkami. Lucie Šafářová a Betany Mateková Sencová a také Karolin Garciová a Katarina Srebotníková. Pro Matekovou Sencovou vystupování na turnaji mistryň končí. Šafářová ještě zítra bude